Masterminde Donaha vítam experta na biznis etiketu Daniela Šmída. Daniel so skúsenosťami z hotelierstva a gastronómie už vyše 10 ročie vyučuje modernú etiketu a vlastne tak kultivuje firemné prostredia. O korektnom spoločenskom správaní vedete workshopy, či už aj prednášky, ale ste aj autorom niekoľkých kníh, niektoré tu sú aj medzi nami dnes. A s Danielom sa budeme teda rozprávať o tom, ako sa vlastne formuje tá etiketa. Nielen náš prvý dojem, ale aj nejakú tímovú dynamiku alebo to firemné prostredie. A či môže dokonca niektoré tie aspekty, ako je týkanie, vykanie, dokonca nás ako ľudí rozdeľovať. S Danielom budeme chcieť lepšie porozumieť aj citu pre situácie, či už teraz od nejakého prvého rokovania alebo cez nejaký Zoom meeting až po, dá sa povedať, pohreb. Tak Daniel, vítajte v Donaha. Děkuji moc za důvěru a pozvání a zdravím posluchače i diváky. Poďte na našej strane. A ja by som začal teda úplne od konca, teda to je od toho pohrebu, pretože etiketa pre pohreb je váš najčítanejší článok vôbec, ktorý máte na webe. A teda, prečo je to tak podľa vás? Já si myslím, že naše společnost, a možná začnu příliš vážně, ale myslím si to, že společnost, ve které žijeme, tak trošku smrt vytěsnila. A myslíme si, že jsme tady na pořád, že budeme mít vlastně pořád nějakou opravnou možnost, že na tom nezáleží, co děláme teď. A když to se vrátím zpátky k tomu, tak si myslím, že právě to poslední rozloučení, tedy ten pohřeb, je společenská událost, která by měla vyjadřovat jakýsi respekt a úctu nejenom k těm pozůstalým, ale i k tomu mrtvému, o mrtvé. A možná právě díky tomu, že spojení toho tématu, které je tak trošku upozaďováno, a tím, že je někdo, kdo píše a v tom tématu, kde se vůbec necítíte dobře, tak byste se měli chovat takto, tak způsobuje, že je to opravdu nejčtenější článek na blogu a když se řekne etiketa posledního rozloučení nebo pohřeb etiketa, tak Google číslo 1 je moje místo. Super. A teda, ako prežiť, teda ako pozostali, alebo z pohľadu účastníka, teda ten pohreb, že aké sú teda tie nejaké zásady, keby ste nám skrátke vedeli povedať, aby ste boli pripravení? No tak je jich více, ale pokud by to mělo být ve zkratce a to nejdůležitější, tak je uvědomit si opravdu, že jde o společenskou událost. Že to není nutně smuteční událost, protože ano, je to rozloučení, ale může to být také vlastně oslava toho rodinného života. Ať chceme nebo nechceme, mrtví nás mnohdy spojují. Ono je to velmi zajímavé, ale možná to tak není na Slovensku, ale u nás v Čechách je to tak, že ty rodiny se setkají nad těmi, kteří odejdou. A je to i jistým způsobem tedy společenská událost, která říká, oblečte se vhodně. A čo to je? Čierne? To je pořád ještě smutečný oděv u nás a na Slovensku 100% také a v širší Evropě je černý oděv a bílé, když tak bílé doplňky. Nepatří tam jiná barva. Pochopitelně můžeme jít a inspirovat se někde jinde, že je to třeba antracit, to znamená tedy velmi temná šedá nebo i tmavě modrá. I ta je přijatelná, ale každopádně bychom se měli vyhnout tedy zářivým barvám nebo dokonce přijít v něčem, čem chodíme běžně do práce. Jako teď jsme byli na posledním rozloučení rodinného příslušníka a tam bylo spousta lidí v džínách a v tričku. To, že by tam byli v uniformě, jehož ten zemřelý byl příslušníkem, tak to je paráda. Ale když tam přijdu, jakože jdu z práce, zdá se mi to nevhodné. Nehledě na to, že čas od času bychom určitě neměli to, co se děje, a to je vytahovat nějaké staré křivdy, nebo dokonce vyžadovat po pozůstalých. Já jsem od strýčka si vždycky přál ty jeho kukačky, tak já bych si je rád někdy vzal. Nebo říkat, že on mi slíbil, že něco dostanu, což se na těch smutečních událostech také děje. Velmi zajímavá část toho posledního rozloučení je ta slavnost potom, tedy s jídlem, kde není vhodné už
abychom nutně vyjadřovali ten smutek, ale už bychom ho měli, jak se říká, se pokusit se třepat. Vím, že to není snadné, ale nedivit se někomu, že se třeba i směje nad některými historkami, které třeba doprovázely život těch dvou, jednoho toho, který teda zemřel a toho, kdo je dočasně ještě naživu. Takže přizpůsobit to chování, teď je to rozloučení, buďme vážnější, teď už je po tom rozloučení, můžeme klidně, řekněme, pustit dobrý vtip, když to přeženu trošku. Áno, ak si spomínam na nejaké kary, kde som bol, tak boli často akože aj o smiechu, niekedy vtipnejšie ako nejaké svadby a práve to bolo presne o tých spomienkách, ale aj o tom, že sa tá rodina spojila. To také a vlastně i to z toho se třepat. Ten přece jenom pro většinu lidí je to poslední rozloučení, zvlášť, že to blízký člověk, je nějaká stresová situace. Pohled na ty truchlící je také stresující, se dá říct. No a to následné by mělo sloužit k tomu, že se z toho, jak se říká, vyskáčeme jak gazela. Ďakujem pekne. A poďme teda k etikete a poďme ako keby k tej podstate, lebo je to vlastne etiketa o zvládaní nejakých situácií, mať ten cit pre to, čo je vhodné a čo nie v tom dotyku medzi ľuďmi. A v minulosti ako keby nám tá etiketa slúžila možno na to nadviazanie kontaktu alebo na urobenie biznisu a dnes v takej tej žoviálnejšej dobe, ktorú si žijeme, že nie je ako keby tá etiketa, tie pravidla už taký prežitok, ako to vnímate vy? Určitě není přežitek v žádném případě a to neříkám jenom proto, že jsem etiketonaut a plavu v etiketě nebo lítám v etiketě, ale každý z vás se už dnes několikrát choval podle etikety. Už několikrát. Od samého rána jste někoho pozdravili nebo jste odpověděli na pozdrav, sedli jste si k jídlu. Většina z vás. Jistým způsobem jste se oblékli vhodně, požádali jste, když jste něco chtěli. To jsou všechno naučené věci, to znamená, to je ta zdvořilost, ta etiketa, kterou jsme si navykli a která je součástí našich životů, aniž bychom přemýšleli, že se chováme podle etikety. Zároveň však platí, že etiketa jako naučená znalost je rozprostřena trošičku nepravidelně, řekněme to takhle, a u některých to právě ten nedostatek zdvořilosti může způsobovat trapasy. Zároveň však se nenacházíme v době, nebo v nějaké první době, která by byla nějaká žoviálnější. Vzpomeňme na 20. léta minulého století, která se obrátil se život, který dosud platil. Ať už nějakými ženskými, úplně jiné ženské oděvy a jiné ženské chování. A samozřejmě díky tomu i mužské. Podívejme se na 60. leta hnutí, které způsobila poválečná doba. No a podívejme se do těch válek. To je disaster etikety. Pokud někoho zastřelím, zabiju, nechám, tak to je disaster etikety. A teď jsme úplně v pohodě. Podle srovnání s těmi ostatními dobami 80., 90. vždycky se objevila nějaká vlna toho uvolnění. A teda je to tak, že ako keby tá vlna uvoľnenia pokračuje? Alebo je to tak, že sa to sprísňuje a potom sa to uvoľňuje? Jistým způsobem, co se mění, je princip společenské významnosti. Že osob, které jsou definovány jako společensky významní, ubývá a tím se nám etiketa zjednodušuje. Když bychom se podívali před 100 lety, tak jsme měli společenskou významnost, která byla dána tím, jaké povolání vykonáváte. Pokud jste byl lékárník, tak jste byl společensky významnější než švec. Byť jste byli stejného stáří, stejného, řekněme, statutu, bydleli jste ve stejném městě, ale jenom to, že jste vykonával tu konkrétní profesi, tak jste byli společensky významnější. To se přenášelo i na ženy. Žena lékárníka byla společensky významnější než žena ševce. Okay. To dnes už vůbec nikdo neřeší. Ještě před pár lety jsme řešili, že společensky významnější osoba je ta, která je veřejně známá. No v době influencerů kdo je veřejně známý? A pro koho? Není vůbec žádná společenská významnost z titulu toho, že jste veřejně známá osobnost.
Takže jsme velmi jednoduché etiky. A poďme teda do biznisu, kde to vyzerá, že tá etiketa stále je veľmi dôležitá. Že prečo si myslíte, že práve tam ako keby sa dbá na niektoré prvky, alebo tam ako keby tie pravidla by mali platiť? Setkáváme se v biznisu s novými lidmi, velmi často, s lidmi, na kterých nám záleží ze socioekonomických důvodů a chceme ve většině případů, aby ten základ pro to naše obchodní jednání byl správný, byl společensky korektní. Abychom nevešli do dveří a hned se strapnili nebo někoho strapnili, tak dbáme raději na trošku větší formálnost, a to i v těch neformálních oborech, jako je high-tech, tech nebo IT. A proto si myslím, že ta etiketa v tom biznisu je jistým způsobem i součástí vzniku vztahu, který potom je jenom obchodní. Takže budujeme nějakou dôveru, hej? Nějakou vzájemnou. Ano, zaznělo tady slovo důvěra, důvěryhodnost i hodnověrnost, což jsou 3 slova, které spolu jistým způsobem souvisí a souvisí s etiketou. Aby to, co mám na webových stránkách, to, co mám na profilu LinkedIn, to, co napíšu svému obchodnímu partneru do té nabídky, tak aby to také přišlo. My jsme firma zodpovědná a tak dále, vážíme si na těch našich zákazníků, pak přijdu o 10 minut později v okopaných botách. A možno taká výzva aj dnes ako keby pre nás podnikateľov, zakladateľov, že ako si nájsť taký balans medzi tým, ako keby tým nejakým svojím štýlom a v čom sa ja cítim v pohode a medzi tým, čo ako keby stále vyžaduje presne nadviazanie nejakej dôvery alebo nadviazanie toho vzťahu s mojimi partnermi. Či už sú to zamestnanci alebo aj akože obchodní partneri, lebo máme tu kopec príkladov aj z našeho prostredia, ale aj zo zámoria, že dnes sa dá ako keby miliardárom stať aj ako keby v teniskách a v čínoch a v roztrhanej košeli, ale že ide ako keby hľadať ten balans, kde je to ešte výhodné a kde som to stále ja. Ako by ste na to vyšli, alebo ako ste na to vyšli s vašimi klientami? Já v této věci mám možná tak trošku začnu oklikou, ale ten život, který je můj profesní, je jedna z mých rolí, které plním. Z části někdy i hraju, abych byli naplněny doplna, tak musím je také dohrávat, zvlášť ze začátku mého obchodního života. Ale ta obchodní role je daná. To znamená, že by měla mít správné prostředí a měla by mít i správný kostým, když to řeknu takhle. Adekvátní kostým. To ještě neznamená, že to nejsem já, ale mám jiný způsob vyjadřování, mám jiný způsob vyjadřování i neverbální a mám jiný způsob vyjadřování i oděvem. A není to špatně. Nemyslím si, že je vhodné, abych míchal svůj privátní život do biznisu ze začátku. Můžu později. Tím neříkám, že mám na první jednání přijít v obleku a na třetí jednání v šortkách a v žabkách. To tím nemyslím. Ale může se to mírně uvolnit, zvolnit a ta přátelskost nás může vést někam jinam, kde bude setkání, sice obchodní, ale, jak se to krásně řekl v Business Naked, dress code. Tak jako tu skoro. Tak jako tu. Takže podnikání v roztrhané košili, pokud jste poustevník a jste ve sluji a nikdo vás nikdy nevidí a máte svého vlastního avatara, anebo je to ten avatar v roztrhané košili, tak budiš. Každý svého štěstí strůjcem. Já si myslím, a jsem jeden z lidí, věřím tomu i zde přítomných, že první dojem je neoddiskutovatelně funkční věc. Že první dojem prostě funguje, i přesto, že ho někdy se tak snažíme říct, ne, to je povrchní a to je já nevím co. Ne, není to povrchní. Prostě tam vzniká ta první interakce mezi mnou a tím mým protějškem a na základě toho volíme slova, volíme, co se bude dít a tak dále. A s tím souvisí i oblečení, protože 90% toho, co na mě vidíte, zatím je můj oděv.
A teda do akej miery by ste vyšli do nejakého diskomfortu, či už sa to týka, neviem, viazanky, ak niekomu nesedí viazanka, že sa cítim, že mám okolo seba uviazanú niečo ako nejaký pes, alebo čo, alebo topánky, že kde by ste s tým klientom alebo s tým podnikateľom hľadali tú hranicu toho, kde je to ešte pre neho, kde sa cíti on sám sebou, ale zároveň je to spoločensky vhodné alebo vhodnější, keď sa to oblečie. Existuje něco jako překonání svého vlastního komfortu? Pokud si tohle připustíme, že ten život je mimo tu naši pohodlnou krabičku, tak to je ten důvod. Protože může to být pro různé lidi důvod. Pro mě ne. Pro mě je kravata, má úplně jinou symboliku. Pro mě je kravata způsob, jak vyjadřuji krásný příběh, který si s kravatou spojuji. A zároveň je pro mě kravata způsobem, jak vypadat štíhlej například. Nebo je to jeden ze způsobů, jak dám najevo to, co v té situaci chci říct. Ano, je to vážná věc, tak půjdu do tmavších tónů, je to pro mě vážná věc. Dávám jí obrovskou důležitost, tak jdem do tmavších tónů. Teraz rozumiem, že či som si nemal dať čierny vodilík aj ja. Ale chcel by som počuť ten príbeh o vašej kravate, aj to, prečo je vlastne nabok, že to je vlastne váš štýl, že aký je ten príbeh za tým? Není to úplně můj styl, on je to dané tím uzlem, který je uvázaný a poloviční vincor nelze uvázat rovně. A pokud ho chcete udělat rovně, vždy vypadá uměle, vyumělkovaně. A cokoliv, co na člověku vypadá vyumělkovaně, je velmi nápadné. A proto je to vlastně taková promyšlená ležérnost v tomto případě, nebo nedbalá preciznost, nazvěte to, jak chcete. Prostě pokud chci, aby to vypadalo přirozeně, tak tento typ uzlu musí být nutně uvázaný nakřivo. Okay. A toto je ten příběh, či máte ještě nějaký příběh? Ne, příběh, proč nosím kravatu, se odvíjí vlastně od takového starodávného příběhu, že kravaty přinesli na sobě, nebo řekněme šátky přinesli na sobě chorvatští vojáci, kteří byli povoláni do Francie jako pomoc a oni na sobě měli ty šátky. A to se Francouzům moc líbilo a vznikla možná legenda, možná to na tom trošku pravdy je, že ty šátky jim uvázaly jejich ženy, když odcházeli do té války a ty ženy jim řekly, víš co, ten šátek mi doneseš zpátky. Já ti ho dávám proto, aby si mi ho dones zpátky. A já si vlastně, to slovo kravata, tedy šátek uvázaný à la Croate, na Chorvata, my nosíme pořád ten šátek uvázaný na Chorvata, tak já vlastně beru dnes tak, že když jdu do těch mých bojů tam venku, tak já si uvazuji tu kravatu, abych ji zase mohl doma si rozvázat a vrátit se k té ženě zpátky domů. To je můj příběh té kravaty. Krásne. Poďme do toho biznisu a poďme do vašej praxe. A chcem sa spýtať, či ste videli príklady firmy, kde fakt nastavená etiketa, či už majiteľom alebo manažmentom, menila ako keby tú firemnú kultúru alebo tú dynamiku v rámci týmu. Každopádně. Viděl jsem různé příklady, ať ty pozitivní, mohl bych jmenovat x zákazníků, kteří pracovali už podle etikety uvnitř, ale protože pracovali, tak si mě ještě zavolali protože je to tak zajímalo, protože je to tak bavilo. Máme takové zákazníky, i slovenské mimo jiné. A máme na druhou stranu i zákazníky, kteří, když zmíním, že když už se naučili manipulovat se svým klientem, argumentovat cenou, prodávat za každou cenu, tak by se mohli také zajímat tím, jak tvořit vztah na bázi etikety, tak řeknou ne, to nic takového nepotřebujeme. Takže vnímám oba póly a je to dobře. Je to pluralita, je to společenská pluralita, je to i rozdíl mezi těmi týmy. Viditeľný, naprosto viditeľný. A v čom sú teda tie firmy, ktoré majú nejakú tú etiketu iné? Že je to o tom oslovovaní, vykaní, týkaní, že keby ste nám dali takých pár príkladov, že kde to fakt pomohlo, alebo čo by sme aj my mohli implementovať do našich firm, do našich tímov? Mně se nejvíc líbilo, teď budu myslet na konkrétní firmu, nebudu ji jmenovat, mně se velmi líbilo u té konkrétní firmy, že přestože šlo o generálního ředitele nadnárodní korporace, který by na první pohled
nic extra nemusel řešit směrem svým k lidem, tak to byl vlastně člověk ze žurnálu, co se týče vyjadřování. Mluvil s nimi zdvořile, jednal relativně dobře oblečený, pořád dával, vlastně stanovoval tu laťku a ti jeho lidé se mluvili stejně. Žádné sprosté slovo se tam neřešilo. Ano, tak někdy, když se něco stane, tak ano, ale ovlivňoval ten tým. To znamená, dnes můžu říct, pokud budete mluvit jako hulvát, no tak budete za hulvát, tak vás lidé budou za hulváta mít. Pokud budete mluvit zdvořile, tak lidé vás budou mít za zdvořilého. A vytváříte jakousi bublinu kolem sebe. Přitahujete určité lidi. Tím vlastním chováním můžete ve svých vlastních firmách ovlivňovat, jací lidi se budou cítit ve vašem týmu dobře. Pokud chcete přitáhnout lidi hrubšího charakteru, no tak buďte hrubší. Pokud chcete přitáhnout lidi jemnějšího, citlivějšího charakteru, to neznamená, že nebudou dobří obchodníci, naopak si myslím, tak buďte vy jemnější, když jste lídři. Je podľa vás aj etiketa takým zrkadlom tých vzťahov vo firme, teda nejakej zdravej kultúry? Já si myslím, že je součástí, že je pevnou součástí a firemní kultura, což je vlastně nějaké působení navenek i dovnitř, ať už na toho vnějšího zákazníka nebo toho vnitřního zákazníka, na toho součást týmu, tak určitě firemní kultura, a ve které je etiketa obsažena, jistého zákazníka může přitahovat a jistého odpudzovat. Akú úlohu vlastne hrá napríklad taká autenticita v tejto roli? Lebo ja ako teda šéf môžem byť teda ako zo škatulky a byť veľmi, nechcem povedať, že strojený, ale byť veľmi slušný. Ale potom, keď teda opadne táto moja rola, že prezlečem si tú rolu či už doma alebo nejakého športového partnera, že idem si aj s kolegami zahrať, ale tam už som ten vulgárny, alebo tam už som ten taký nejaký viac prízemný, že kto som teda? Že nemajú z toho potom ľudia napríklad chaos? Alebo nemám ja z toho dokonca chaos? Já bych možná ještě řekla, to jsme neřekli, etiketa není jenom to, co máme naučeno. Etiketa stojí ještě na jednom dalším sloupu a to je slušnost, to je ten charakter uvnitř. To jsou ty hodnoty, které většinou nejsou vidět. Respekt, úcta, empatie, takt. To je něco, co není viditelné ve většině případů. Až pomocí etikety se nám daří vyjadřovat respekt, daří se nám vyjadřovat takt, daří se nám vyjadřovat úcta. Úcta je nástroj k tomu, abychom dokázali vyjádřit, co máme uvnitř. Protože etiketa ve většině případů je viditelná a můžeme mít velmi zdvořilého člověka, který je ale vnitřně morálně prázdný, neslušný v podstatě. Ale naučí se pár pouček a navenek působí zdvořile. Ale etiketa není o tom působit pouze zdvořile, ale i myslet zdvořile. Nechceme menovať, ale tak vidíte takýchto ľudí možno aj v nejakých oblastiach ako politika alebo v nejakých iných? Tak vždy tady ty mediálně exponované pozice, zvlášť u těch kontroverzních lidí, může být to tak, že se ti lidé ovládají nebo dělají něco, co není přirozené. Je to způsob, jak to prodat. Je to obal za psychopatem, nebo psychopat se může skrýt za populistického politika a je to vybavené na chviličku. A ako si sa pozeráte zase na ten trend takého toho zbližovania sa s ľuďmi a takej väčšej tej žoviálnosti, ale možno aj takého hrubšieho jazyka, ako keby ustupovania od takých tých slušných, zdvorilých, úctivých prejavov. A či už sa to týka aj politiky, ako sme sa dotkli, ale možno aj v rámci tých firiem. Hej, a bavíme sa o tom uvoľňovaní, že týkame si všade napríklad. Alebo ten jazyk je taký rozviazaný, alebo tie osobné ako keby zdieľania sú na prvom mieste. Pokud se to dá říci v úzovkách slušně, tedy zdvořile, tak nevidím důvod, proč bych měl to říct hrubě. Protože ta hrubost může, řekněme, se toho mého protějšku také dotknout. Ten člověk se nemusí v tom balíku těch hrubých slov cítit dobře. Takže já bych to řekl tak,
pokud si nepotřebujete zaklít, že vám někdo vlítne do silnice, tak tam ano, tam nám to hrubé slovo i mě vyjede. Samozřejmě ho v půlce zastavím a předělám to na prkno. Ale zvlášť, když jedu s někým. Že? A ako to teda znieš? Do prkna? Či, alebo ako? Ano, do prkna. Do prkna. Do prkna. Dobre. Skúsim na budúce. A vy jste se ještě ptal, co se týče toho tykání, tak já nejsem pro plošné tykání. Já si myslím, že tykání nám lepší vztahy nedělá. Naopak, dobrý vztah nás vede k tykání. Když máme dobrý vztah, můžeme se dostat k tykání a bude přirozený. Ale když někomu nařídím, teď si tykejte, tak tomu, kdo se v tom necítí dobře, vlastně znemožním prožívat přirozený vztah. Je to podobně, jako kdybych ve firmě řekl, vy si budete vždy jenom vykat, nesmíte si tykat. Nepřirozené. A zvláštné pro konzervativní národy, jakými jsme vy, Slováci, Češi, Rakušáci, Němci, kdy máme společné kořeny té etikety. Nevidím důvod, proč bychom si měli tykat a často slýchávám, že no tak my jsme přece světová firma, my jsme tady americká nebo něco, já nevím, nebo co já vím co. Ale říkám, ale angličtina přece všem vyká. Teď you je vy. Není you, není ty. Jak je možné, že jste to předělali z vy na ty a myslíte si, že jste světoví díky tomu? Teď máme thou v starých spisech. Angličtina si to zjednodušila tím, že začne všem vykat. A používá jenom způsob vyjádření tomu, jestli je to méně formální nebo více formální. Ale jinak si vykáme v angličtině. A vy ste už videl ako vo firmách, že práve možno to celoplošné týkanie narobilo možno nejakú neplechu v rámci tých tímov? Alebo možno naopak, že zase to také skostnatele vykanie aj možno s tými ako keby v tej hierarchii, alebo teda vnímali sme to tak hierarchicky, že práve zamedzovalo tým ľuďom sa vedieť vyjadriť. Vykojání není skostnatělé. Vy mi onikáte dokonce. Vy ste jak prvý host, s ktorým si vykám. To je ako napíšem dobrá, tenkrát poprvé. Pozor, já vás opravím, vy mi nevykáte, vy mi onikáte. Ve slovenštině zdvořilá slovenština převádí vykání do onikání. Dajte mi teda príklad vety, že rozdiel medzi vykaním a onikaním, lebo asi to mám v slepom úhle. Keby by ste boli. Keby ste bol, či by bolo vykanie. Aha. Ano, keby ste bol, by byla vykání, ale keby ste boli, je onikání. Takže vy to posunujete, tu formalitu ve zdvořilé slovenštině ještě o úroveň výš s lidmi, ke kterým máte nějaký respekt. Respektive, kteří vám to řeknou, prosím, vykejme si. No toto si musím overiť, lebo ja som si práve, že sa snažím na tieto veci dávať pozor, že som si myslel práve, že keď už vykam, tak je tam potom to množné číslo ako keby tam ďalej. Hej, a že to není onikanie. Ale to je slovensky gramaticky je to správně. V čeština gramaticky neoniká. Ale slovenština při vykání oniká, což je krásné. Líbí se mi to. No men, učitel v mojom vlastnom jazyku. Ne, prosím, to bych si v životě nedovolil a já se vůbec mám radost z toho, že můžu používat český jazyk na půdě Slovenska, přestože jsem tak nezdvořilý, vy se mě ptáte slovenské, já jsem tak nezdvořilý, že odpovídám česky. Ďakujem, potešenie. Na našej strane opäť ja budem vám to opätovať, keď prídem na návštevu do Prahy. Budem v slovenčine pokračovať. Ako sa vy pozeráte na také, dá sa povedať, že bazálne veci, ktoré sa týkajú etikety a sa prenašajú do firiem. A to je napríklad hierarchické podávanie rúk alebo oslovovanie, že tam by sme, čo sa mali ako keby držať podľa vás? Že čo sú také nejaké základy, ktoré by mal unblock ako keby každý človek v podnikaní aspoň trošku ovládať? My jsme měli ještě do nedávna dáno, že ve firmě je společensky významnější ten, který je nadřízený. To znamená, šéf je společensky významnější, nebo šéfka je společensky významnější než podřízení. Od toho už moderní etiketa ustupuje. To znamená, my si tu etiketu, která byla extrémně komplikovaná, pořád zjednodušujeme a dostává se nám do popředí, ale nová společenská významnost. O té se s radostí zmíním.
ale ta hierarchie by se měla držet společenské významnosti. To znamená, pokud já jsem nadřízený muž, neměl bych podávat ruku ženě, byť je podřízená jako první, protože před mnou stojí žena, dočasně podřízená. Ale víte to, jak to je. Jednou ředitel, po druhé referent. To znamená, tam může dojít k tomu přesunu relativně rychle, pak mě to bude dělat chaos v hlavě. Teď, když společenská významnost na bázi nadřízenosti platí pouze na firemní půdě a na firemních akcích. To znamená, pokud já půjdu s tou stejnou osobou, s mojí podřízenou jako ředitel, mimo firmu, no tak najednou se musím všechno přehodit a zvládnu to? No nezvládnu. Budu si myslet, že jsem ředitel všude, což si spousta ředitelů myslí. Okay. Takže společenská významnost na bázi nadřízenosti sice tady ještě pořád je, ale my ji máme v takovém chlívečku, že je okleštěná tím místem. Tam ji ještě můžu, pokud je to pro mě důležité, no tak můžu to tomu svému týmu říct na poradě, víte co, já jsem ještě ředitel staré školy, já to mám rád, když mě budete všichni zdravit, mně se to líbí a vy budete mít klid. A ruku podávám já, když bych to chtěl ještě doplnit. No, ale už to není to moderní, není to současné. A vrátím se k tomu prvnímu tématu, k té smrti. Tento typ těch vedoucích pracovníků odejde do důchodu brzo. A nastupuje nová generace, která by měla vědět, že mám-li před sebou ženu, tak je to společensky významnější osoba, než jsem já muž. Mám-li před sebou staršího, tak je to společensky významnější osoba, než jsem já. A jestli je tam to nebo uklizeč a asistent, tak je to úplně jedno. Mám úctu ke člověku, ne k jeho pracovnímu zařazení. Víš, je to hloupost. Je to člověk, není to v prvé řadě člověk. Dobre, takže tam podáva ako prvú ruku žena? Mělo by to tak být. Ale často to tak nebývá, protože jsme velmi konzervativní, co se týče etikety u nás, tyto dva národy naše. Rozmýšľam, že keď takto sa stretnú dvaja, ktorí nemajú úplne jasno teda, že kto je napríklad starší, alebo sa stretnú dve ženy, nevedia, ktorá je na jakej pozícii, že kto by mal ukončiť takéto trapné, že kdo podá ruku jako prvý, že či tam je nějaké pravidlo? Já tomu říkám ta pohotovější nebo ten pohotovější. Pokud není dáno, kdo je společensky významnější, to znamená na první pohled vidím ženu, tak je to pro mě žena. I kdyby to měl být muž dobře převlečený za ženu, tak pro mě je to z pohledu etikety žena. A etiketa je v tomhle relativně jednoduchá a říká, vypadáte-li jako žena, tak jste pro etiketu žena. Vypadáte-li jako muž, tak jste pro etiketu muž. Jestli se cítíte jako volavka šedá, my to nemůžeme vědět. Krásne. Čo sú nejaké také aspekty možno z etikety, ktoré by sme mali poznať, ale zabúda sa na ne, alebo sa vytrácajú a mali by tam stále byť? No, relativně často se z mého pohledu vytrácí takové jednoduché, jako že si objednávám něco třeba v restauraci a neřeknu prosím. Ještě jedno. Co ještě jedno? Kotrmelec nebo... Viděl jsem v jedné krásné kavárně, v Bavorsku takový vývěsný štít, kde bylo napsané kafe 4 €, kafe, prosím, 3,50. Dobrý den, kafe, prosím, 3. Jednoduché. Jak ušetřit? Takže vytrácí se nám i ta bazální zdvořilost a to podle mého názoru díky tomu, že na to lidé v důsledku jakéhosi pseudouvolnění, myslí si, že se teď všechno uvolňuje, tím, že mám mobil, tak se uvolňuje, tak na to zapomínají. Ještě k té nové společenské významnosti. Ano, ještě. Tu jsem slíbil, že řeknu, že kdo je společensky významnější, a to je ten, kdo je přítomný, je společensky významnější než ten virtuální. Pokud mě bude volat teď nějaká žena a já budu mluvit s vámi, tak vy jste společensky významnější než ta žena virtuálne. Tak tu mi to trošku pripomína to, že zvykneme už aj obedovať, alebo ako keby sa baviť a vždy tie telefóny tam sú a potom niečo zazvonia, že prepáč kuriér, alebo prepáč mama, alebo kto, že to by sa nemalo diať, že vždy tam ten človek
Alebo si treba vypýtať nejaké povolenie, že môžem si teraz zavolať? Ako by to bylo správně? Správně by bylo telefon nemít na stole. Je to přece neúplně hygienické, řekněme to takto. V druhé řadě je, kdykoliv je tam mobilní zařízení, tak k němu směřujeme nějakou pozornost, nějakou, ať už kontrola nebo nějaké zamručení, ale to můžou být i chytré hodinky. Takže já bych při jakémkoliv obchodním jednání mobil schoval. A pokud náhodou jsem někomu slíbil, že budu k dispozici na telefonu, tak to tomu svému obchodnímu partneru řeknu ze začátku. Dovolte mi v 11:45, očekávám telefonát, nebo musím zavolat, protože jsem to svému klientovi slíbil a tady tento slib musím dodržet. A když já tam dokážu říci, že dodržuji sliby, které jsem dal, byť je to v vozovkách proti etiketě, no tak jsem hodnověrnější pro toho svého partnera. Takže je to také, že požiadam si vlastně o to dovolenie byť trošku mimo etikety na chvíľku. Jistě. Je dobré to oznámit a pokud myslím si, že nemusíme být nutně pořád přítomní. Etiketa je pre mňa aj taký prejav ako keby úcty k tej protistrane. A chcem sa spýtať, že či sú nejaké, nech sa povedať, že triky, ale že aký by bol spôsob najjednoduchší ukázať protistrane moju úctu, aj keď som s protistranou napríklad v konflikte. Či už to je sused, alebo nejaký business partner, prípadne nejaký zamestnanec, alebo nejaký kolega, ale záleží mi na tom, aby som ja urovnal ten nejaký vzťah a chcem prejaviť úctu. Že čo je také najzákladnejšie, čo môžem prejaviť? Podle toho, v jakém vztahu, jak ten vztah je blízký nebo vzdálený, tak těch nástrojů je více, ale základ je zdravit, koho znám. Pokud jsme se teď, jak říkáte, na Slovensku krásně poškriepili, to ještě neznamená, že se nebudeme zdravit, byť je to velmi časté, že lidé se přestanou zdravit, když se pohádají. Tak určitě zdravím. Povinnost je odpovědět na pozdrav. Můžu dávat najevo tím, že hovořím, jak se říká, slušně, ale my tomu říkáme zdvořile. Můžu dávat najevo také tím, že pomůžu tomu člověku s něčím. No tak jdu si do kuchyňky pro kávu a jdu kolem svého kolegy nebo kolegyně, se zeptám, jdu do kuchyňky pro kávu, dáš si taky? I to je projev zdvořilosti a může podporovat ten vztah. Nehledě na to, že slovní zásoba, volba správných slov a také korektní jednání v těch širších souvislostech, neroznášet klepy, neroznášet informace, které jsou nepravdivé nebo nepodložené. Ďakujem. A teraz sa presujeme na chvíľu do tej písomnej komunikácie a tam ma zaujímajú také nové prejavy, čo tu možno pred tými 15-20 rokmi neboli, že používanie smajlikov, používanie nejakých skratiek, že je tam tiež nejaká etiketa, ktorá sa vyvíja alebo ktorú by sme mali dodržovať? Z obchodního dopisu, který dnes je podle mého názoru nejzajímavější způsob, jak komunikovat obchodně, že začnete psát obchodní dopis, tak se nám králem korespondence stal e-mail. E-mail se nám pochopitelně zrychlil i v tom čtení a stává se, že používáme zkratky, ale neměli bychom. Přece jenom nevím jistě, jestli ten protějšek, a měl bych mít tolik respektu vůči tomu svému protějšku, jestli ví, co ta zkratka znamená. Když tam napíšu DS pod tím, tak co to znamená? Ano, může to být Daniel Šmíd, ale to může být dalších 10 variant. A jak mě má ten člověk oslovovat? Danieli nebo pane Šmíde, když mu dám DS? Dávám komplikace do toho vztahu a mnohem důležitější je, podle mého názoru, umět psát ten obchodní dopis nebo ten obchodní e-mail tak, aby byl zase jistým způsobem zdvořilý. Ne jako obchodní dopis, protože je to e-mail, ale poprosit, když něco chci. Dodržovat nějakou strukturu toho dopisu. Nebo dokonce, já 100% doporučuji, používejte oslovení. Neříkejte, napište dobrý den. Dobrý den je pozdrav, to není oslovení. Má tam být vážený pane Orfánosi, nebo milá paní Šmíd. Nebo vážená paní doktorko, nebo cokoliv jiného. Protože to k vám působí úplně jinak, když vás někdo
vám někdo dá tuhle informaci. Je to respekt, úcta vyjádřená vůči tomu člověku. Vaše, keď sme si vymieniali e-maily alebo teraz správy, aj keď sme spolu komunikovali, tak mňa tak zaujalo, že ako vy ako keby nešetríte slovami, že presne sú tam ako keby tie náležitosti, ktoré dokazujú to, že ste si s tým dali ten čas, tú námahu, ako keby tú energiu do toho, čo je napísané. A na druhú stranu sa chcem vás spýtať, že nakoľko vás to ako keby obmedzuje napríklad v tom, že byť v tom taký uvoľnený, alebo že zaujať nejakým nápadom, alebo aj v tej komunikácii napríklad na sociálnych médiách, že byť to, čo si teraz vedieť zaujať, hej? Že vlastne... No ale já umím zaujmout právě tím, jak to dělám. Vy to tady potvrzujete. Já to dělám korektně a korektnost je zajímavá. Velmi zajímavá. Protože ona tak trošičku vybočuje z té normálnosti. Neříkám, že je to überkorektnost za každou cenu, ale já jsem se ve svých 15 letech v technologii administrativy naučil psát všemi 10 naslepo. Takže jestli vám napíšu dopis, který bude obsahovat o jednu větu navíc, je v záležitosti několika desítek úderů, které mám během několika vteřin hotové. Takže i jakýsi skill mě umožňuje být i v té komunikaci zdvořilejší. A když píšu přes mobil, tak se omlouvám za případnou strohost, protože se mě špatně píše. A čo ty smajlíky teda? Ja som si dovolil vám dať palec hore do jednej komunikácie. Ano. Ale tak palec hore není smajlík, ale vy myslíte jako emoji, emotikony. Já si myslím, že oni nám zastupují a proto byli vlastně stvořeny a proto se nám do komunikace dostali, nám zastupují emoce. Schopnost vyjádřit emoce v písemné formě umí jenom ti nejlepší spisovatelé a spisovatelky na světě a my to neumíme. My máme na to ústní způsob. My umíme vyjádřit neverbálně a verbálně, ale písemně nám to nejde. Takže já bych se, pokud je potřeba tam dávat emoce do té komunikace, tak bych se vyhnul té písemné. Protože potom tam nemusím dávat toho smajlíka. A pokud někomu napíšu, že to je nejhorší výsledek, s jakým přišel smajlík, a jenom abych to trošičku zjemnil, tak co mu tím vlastně říkám? To je taká dvojtvárnost. Vlastně nevieme, že ako si to vyložit. Nevím, co si mám o tom myslet. A vlastně ani nevím, co vy myslíte tím smajlíkem. A možno to nebo nemusím to vědět. Tak, mohu to vědět, ale nemůžeme předpokládat, že ten náš protějšek umí přeložit to naše znamení. Stejně tak teď se relativně často používá to znamení těch sepnutých rukou. Všichni si myslí, že je to děkuji. A je to děkuji? Je to pro všechny děkuji? No není. Ja som si totiž overoval, že klientovi v Libanone som teda nedával zopnuté ruky, že dokiaľ to neurobil prvý s nejakým poďakovaním, ale používa sa to aj tam, takže som si potom, že dobre, tak môžem aj ja. No dobře, ale vidíme všichni, že když máme nějaké znalosti, tak ono toto děkuji neznamená nutně, že? A možno práve takáto ako keby dvojtvárnosť tej komunikácie, že je práve vyhovuje možno taký aj tým psychopatom alebo niekoho, kto chce ako keby manipulovať, lebo vám teda napíše, že bol to najhorší výsledok, aký som očakal, smajlík, možno ešte srdiečko alebo čo, takže tak čo to teda bolo? Nevím, na to etiketa je krátká. A moje představivost zde tam by bylo několik možných vysvětlení. Ten buď to si ze mě dělá legraci, nebo mě chce znemožnit, nebo mě chce uvést do rozpaku. Tam na to nedokážu odpovědět jako erudovaně. Ja sa ako keby nepýtam, to bolo také konštatovanie, ale ak by som to zhrnul, tak vlastne v tej takej firemnej komunikácii, keď chceme vážne niečo povedať, niečo ako keby predniesť, odovzdať tú informáciu alebo tú spätnú väzbu, tak asi by sme sa mali vyhnúť tým emotikonom a potom naopak, ak je to teda niečo žoviálnejšie alebo nejaké pozvanie na pivo alebo na čo, tak tam už môžu byť tie emotikony, hej? Dobre som to pochopil? Já myslím, že pozvání na pivo může být i bez emotikonů. Si váš na pivo a nemusím dát na pivo. Skôr som myslel taký ten krigel orosený, aby dostal ten človek. Jako aby si člověk věděl, co je to pivo. Nie, skôr aby dostal na to chuť. Tak to už o něm máte špatné mínění. O tom, že neví, co je to pivo.
OK. Tak som sa na to Tak sa na to tak je možné podívať. Dobre, ďakujem pekne. A čo tam napríklad také online stretnutia? Hej, to sa teraz počas covidu proste sme boli online a väčšinou to teda vyzeralo tak, že dole tepláky, hore košela, hej, že majú tiež nejakú etiketu? Já mám jednu krásný příběh a souvisí s vaší zemí. Já jsem jeden z mojich prvních takzvaných online meetingů prožil s jednou Slovenkou a bylo to asi duben nebo něco podobného toho inkriminovaného roku. A teď, protože jsem to neznal, jaké to prostředí vlastně je, tak jsem se tak díval a ona se přede mnou takhle ztrácela, vynořovala a ztrácela a vynořovala a ztrácela. A říkám, no tak jestli to, doufám, že to za 2 měsíce skončí, protože takhle já nejsem schopen komunikovat. Ona se takhle pořád vynořovala, ztrácela v tom obraze a já říkám, víte, nezlobte se, já už budu muset skončit, mě už to tak vadí, jak se mě pořád ztrácíte a vynořujete, já se těším na osobní setkání. A on říká, moment, tak já se přestanu houpat. Ona měla notebook na nějakém stolku, ale houpala se na takové té Hollywood sedačce, takže se mě pořád objevovala ztrácena. Takže souvisí to také s tím, že máme být vidět, máme nepřemýšlet tak, jak se cítíme my dobře, ale je to přemýšlet trochu jako kameraman, jak jsem vidět, jak mě vlastně vnímá ten člověk. A to souvisí se základní premisou etikety a to je, etiketa říká, dělejte všechno tak, aby se komfortně cítil váš protějšek. A pokud mě je to nekomfortní, ale cítí se dobře můj protějšek, vidí mě dobře, slyší mě dobře, nehoupu se mu tam, nemám za sebou světelný zdroj nebo okno, tak to v tom onlineu zase musím umět pochopit, že ten můj protějšek se musí cítit dobře. A co se týče oděvu, tam si myslím, že každý se dokáže převléct za kašpara. A pokud si dám košili s kravatou a budu mít tepláky, tak vypadám jak kašpar. Ne před tím člověkem, který mě nevidí, ale sám před sebou. A jestliže se chci cítit jako kašpar, no tak to už je lepší jít na maškarní ples, ne na online meeting. A to ma vedie k ďalšej otázke, že či môže práve tá moja starostlivosť o ten zovňajšok, a teraz nemyslím len oblečenie, ale aj o to, ako vystupujem a teda ako sa správam voči ostatným, ako keby meniť aj to moje vnútorné prežívanie. Či máte skúsenosť s tým, že o čo viac ako keby viem žiť v tej etikete aj voči sebe, o to viac sa stávam ako keby lepším človekom aj voči sebe? Nemám příklady zvenčí, protože nevidím do lidí, vidím jenom sám do sebe a to relativně zkresleně. A já sám na sobě vnímám, že když se chovám zdvořile vůči lidem, tak z toho mám dobrý pocit. Mám dobrý pocit, že neškodím lidem, kteří jsou se mnou na tomto světě. A ano, můžu jim škodit, ale třeba není to záměr. Udělám něco pro to, aby to nebylo tak. A to mě baví, naplňuje a vlastně i je to zajímavé, mě to vytváří jistou bublinu kolem sebe. Mě to vytváří okruh lidí, kteří jsou vlastně podobní jako já. Vysílám, dávám a ono se to někde vrací. A majú pri vás ľudia pocit, že ako tým, že vlastne vy vidíte každú našu nedokonalosť, aj to, že ako keby... Nie? Že ja som napríklad s tým, myslím, že na tom prvom meetingu trošku ako keby aj tak rátal som mal taký ten pocit, že tento pán bude vidieť všetky nedokonalosti, že aj keď ste povedali, že v etikete neexistuje nejaké majstrovstvo, ale predsa len nemôže to na niekoho pôsobiť tak, že buď sa niekto povyšuje, alebo sa príliš snaží ako keby zaujať. A stretávate sa s tým v našej kultúre? Může to tak působit. Je to vlastně, jak si to ten člověk vyloží. Je to, co vidím, není realita, to je můj názor. To znamená, že pokud já vidím někoho, kdo se chová zdvořile a připadá mi jako panák, no tak je to jeho názor. A já mu ho nemůžu vzít. To ale za to nemůže etiketa, za to může interpretace toho člověka. Může to ovlivňovat lidi kolem mě a ovlivňuje a mnohdy tak, že se cítí nesví. Se mnou třeba lidé nechodí rádi na oběd. Až na ty lidi, kterým je to buď úplně jedno,
A nebo kteří řeknou, no tak jak to dopadne. A velmi mě pobavili přátelé, někteří mě nepobavili, ale někteří mě pobavili tím, že mě řekli, Danieli, jenom tak mezi řečí, já jsem se byl převlíct, než jsem měl k tobě. Ja som teda, kto si sadne s vás na večeri s pánom Šmídom. A poďme to trošku odľahčiť, že v aké sú situácie možno u vás doma, že keď sa nikto nepozerá, kedy vy ako keby tú etiketu dávate nábok, že sú teda také situácie, máme tu teda pani manželku, môžeme si to overiť, ale že kde vy proste, že fakt ste... Možná se můžete zeptat jí, ale no tak já mám takové svoje guilty pleasure a to jsou oříšky, respektive směs ořechů se sušeným ovocem. Někdo má rád pivo, někdo fotbal, někdo oříšky se sušeným ovocem. Takže my všichni víme, že oříšky jíme tak, že si nabereme lžičkou z misky do dlaně a z dlaně si bereme po jednom toho a já si nabírám tou dlaní přímo z té misky a dávám si to takhle celé do pusy. Takže to je moje úchylka a to vůbec neřeším. Na veřejnosti to nedělám, myslím si to. Ale doma to dělám a to už není určitě v souladu s etiketou. A naopak, čo sú veci, ktoré dodržujete z tej etikety, aj keď tam nikto nie je? Většina. Prostě, když jsem doma sám, kdy budu zase sám doma? Když jsem doma sám, tak si připravím jídlo, připravím si ho na talíř, vezmu si příbor, vezmu si ubrousek, jdu si sednout, jím to správně. Ne proto, že bych to chtěl dělat podle etikety, ale protože to vlastně už jinak neumím, nejde mi to. Když přijde návštěva, tak si obuju boty, nebo když přichází návštěva, mají přijít, tak si obuju boty, protože nechci, aby se mě návštěva zouvala doma, tak jim dáváme najevo, nezouvejte se, u nás se chodí v botech. Protože my přijímáme návštěvu taková, jaká je. Jestli mají boty, no tak mají boty. A keď prídu bosi, tak budú bosi. A tak to oblečenie chodíte aj doma? Takto? Takto. Ne, takto nechodím doma, leda, že by to byla nějaká slavnostnější událost, jako jsou něčí narozeniny nebo Vánoce, tak to ano. To, řekněme, ještě trochu formálněji, ještě trošku lépe. Ale doma nosím většinou takové oděvy, abych v nich mohl jít na rande. Neříkám, že v tom stejném, v čem jsem byl s Monikou na svém prvním rande, moje poslední první rande, tak v tom chodím doma, ale hodně podobně. Měl jsem činnost, teď jsem měl taky činnost, měl jsem sako. Pokud mám online meeting, tak mám na sobě sako doma. Pokud jsme doma v tomto počasí, tak máme polo nebo košili. Říkám máme, protože pracujeme v kanceláři doma. Pokud je zima, máme docela chladno v domě, tak máme rolák, svetr. Můžeme jít na rande. Dobre, tak. No, ale beru to tak, že vlastně se setkávám s těmi nejcennějšími lidmi mého života. Tak proč bych měl být oblečení hůř, než když jdu ven? To jako jsou ti, co jsou venku pro mě důležitější než ti, kteří jsou mi nejbližší. To je přece, to je schýza. Takže to je vlastně prejav úcty voči tým najbližším. Ano, a ten nejbližší člověk jsem já. Já jsem sám sobě nejbližší. To znamená, já sám sobě tím oděvem projevuji úctu. A to ať nevyzní jako, že se tady nějak hedonizuji, to ne, ale prostě mám se rád. Rozmýšľam, či s vami otvoriť tému nejaké nahoty. Že je nejaká etiketa nahoty? Etiketa nahoty. No, etiketa nahoty. Já si myslím, že je to dosti privátní záležitost a kde je ta hranice, je podle mého názoru hodně subjektivní. Já se snažím nebýt nahý v přítomnosti jiných lidí, než je moje žena.
To znamená, nejsem před dětmi nahý. Nechodím před dětmi nahý. Prostě se převleču v ústraní do těch plavek. Nevadí mi, že můj syn chodí nahatý. Ale já vůči němu nechci být nahatý. Protože já vůči němu chci neukazovat to, co je moje intimní. To nevidím pro to důvod. Super. Ja ďakujem aj za takúto veľmi osobnú vec. A chcem ešte tak prakticky spýtať, že čo sme možno teda, vy ste sa už toho trošku dotkli, že ako keby to Slovensko, Česko v tej biznis etikete je taký špecifický možno proti zvyšku sveta a možno aby nám to aj trošku pomohlo, keď jednáme s tými partnermi, či už to je Austrália, Amerika, alebo nejaký Blízky východ, že možná čo si dávať aj pozor, alebo v čom vieme, že my jsme trošku výnimoční. Nemusíme se bát, že se nebudeme přizpůsobovat lidem, kteří přijdou k nám, ať jsou ze zahraničí. Pokud oni přijdou ze zahraničí k nám do Evropy, měli by respektovat evropskou etiketu. Pokud vy pojedete na Blízký východ, budete respektovat etiketu Blízkého východu. Pokud pojedete do USA, budete respektovat etiketu Spojených států. Takže to často takzvaně malé národy, myslím počtově malé národy, mají tendenci se přizpůsobovat těm velkým národům, které jsou přibývší k nám. Ne, my to takhle děláme. Podáváme ruku. A je nejaký praktický zdroj, kde vy čerpáte, že keď predtým ako niekam idete, že si pozrite, že aká je tam teda nejaká etiketa, alebo čo by na čo si dať pozor? No tak já nejčastěji jezdím do Brna a tam je stejná jako u nás ve středních Čechách. A jaký ten slovník je trošku jiný. Jakožto ten, který tam z část svého života bydlel, vím, o čem hovoříte. Zároveň vím, na co se asi ptáte, pokud budu cestovat. A když jsem cestoval jako ať už obchodník po světě, tak jsem si vždy nastudoval zdroj nejlépe Ministerstvo zahraničí. Chcete si být jistí, tak Ministerstvo zahraničí má díky svému oddělení protokolu má i relativně zajímavé informace, co se týče etikety toho konkrétního místa. Minimálně na ty nejhorší věci, které byste určitě neměli. Okay. K tomu mám jednu zajímavou story. Byli jsme s mým kolegou v Teheránu. Já jsem svého času byl i na Blízkém východě. Byl jsem v Teheránu a ten můj kolega, ten byl opravdu víceméně nepřipravený a jistým způsobem neomalený. Necítil jsem se s ním dobře a měli jsme jednání s jednou ředitelkou firmy. Jenom dámy, Slovenky, prosím, odpusťte, ale Iránky jsou krásné ženy. A skoro tak krásné jako Slovenky. Tak a jak jsme přišli na to obchodní jednání s ní, on na ní doslova civěl, jako čuměl. A řekl úplně nejhorší věc, kterou mohl říct, a to je, jestli by si nemohla sundat ten šátek. Já jsem myslel, že se propadnu na druhou stranu světa a asi si dovedete představit, jak to obchodní jednání dopadlo. Nedala si dole ani šátek, ani nic nepodpísala. Nedal si dole nikde nic, akorát tomu kolegovi jsem řekl, že od této chvíle, že ho na žádném obchodním jednání nechci, ať jde kam chce, ať jde třeba, zůstane celý den na hotelu, ale se mnou už nikam nejde. A to byl starší kolega než já, seniorní. Tak snáď aspoň prečítal pár vašich knížek, aby sa do toho dostal. A ešte moja taká posledná otázka, tiež sme sa toho trošku dotkli a súvisí práve s tým nástupom novej generácie do práce alebo teda aj do biznisu, že na čo by sme mali byť pripravení, aké sú nejaké trendy v rámci etikety? Bude to ďalšie uvoľňovanie? Bude to ako keby niečo, čo vy vidíte, že k nám príde? O uvolňování bych nehovořil. On se nám jenom přesouvá ty způsoby a ty způsoby se trošku mění, ale nehovořil bych o nějakém extra uvolňování, to nevnímám. Spíše se nám dokonce zpřísňuje něco, co jsme dělali bez myšlenky. Dnes se nám už etiketa zpřísňuje a to bylo běžné, nebo moje generace, je běžné, že vezmu telefon a někomu zavolám. Etiketa budoucnosti telefonování mě říká, nejprve napiš, že budeš volat. Sjednej si schůzku na telefonování.
No tak se nám do toho zpřísňuje ta etiketa telefonování. Nám dává další bariéru, že já vám musím nejprve napsat, jestli souhlasíte s tím, že vám 24.8. budu v 10 hodin volat. Mm-hmm. Možno to je práve tým, že tam nebola predtým etiketa, že bolo už tých volaní tak veľa, že potrebujeme sa tam ako keby nacpať do toho kalendára. Nevím, s čím to souvisí, ale je to paradox, že se nám vlastně etiketa vůbec neuvolňuje, že ona se nám ono se to tak přelívá, někde vzniká a někde upadá. A čo vidíte, čo tak teraz vzniká, čo upadá? Že keby sme si tento rozhovor pozreli o 5 rokov, tak čo si povieme, že áno, už je to tu, alebo že je to tu stále čím ďalej, tým viac? Já si myslím, že upadne ta společenská významnost na bázi nadřízenosti. To nebudeme, to je pár let a už tomu nebudeme věnovat pozornost. Naopak vznikne podle mého názoru zajímavý způsob, jak zařadit do etikety naše virtuální zástupce, naše avatary, jestli s nimi budeme komunikovat stejně jako s tím, kdo je to, že je to ten živý člověk. Jestli teď píšete do ChatGPT, prosím, napiš mě, nebo dáte napiš mě. Tam se začne, podle mého názoru, časem vám ten avatar by mohl, nebo ten protějšek říct, vy o něco žádáte, ale neprosíte. Třeba. Zapomněl jste kouzelné slovíčko, pane Šmíde. Tak já, kdybych mohl ovlivňovat dnes AI, tak bych do něho napumpoval zdvořilost, aby nás vlastně na té komunikaci s tím virtuálním naučil tu komunikaci s tím reálnym. Mm-hmm. Keby ste mohli mať nejaké prianie pre Slovensko a Česko, čo sa týka etikety, alebo čo sa týka vôbec tej takého slušného správania, je niečo, čo by ste si želali? Přál bych si moc, abychom opustili ten dojem, že toho plošného tykání, to je něco, co si myslím, že do toho, to je nám velmi cizí, je to cizí pro mnoho lidí, kteří se s tím hůře vypořádají, já patřím mezi ně. A to si nemyslím, že jsem konzerva, ale patřím mezi ně. A přál bych si, abychom neopouštěli to, že vlastním chováním ovlivňujeme nejenom sami sebe, ale i to naše okolí a naše děti. A to, jak se chováme doma, budujeme generaci těch, co tady budou po nás. Takže naučme naše děti, jak je to správně, nechoďme s holým pupkem doma, oblékejme se zdvořile, mluvme se ženou zdvořile, nemluvme, prostě neklejme na rozhodčího, který něco pískne. Každý je trenér, že? Když to zrovna není podle představ. Hrubá slova nebo komentáře. Stolujme. Máme obrovské rezervy ve stolování. Patříte k nejlépe oblékaným národům široko daleko. Opravdu Slováci. Teď jsme o tom mluvili nedávno s mojí ženou. Jste extrémně inspirativní, ale máte mezery ve stolování. Děkujeme. My taky. My se ještě neumíme tak dobře oblékat. Češi a Češky. Tak si to môžeme nejako počenžovať a že my vám pomôžeme s tým obliekaním, vy zase s tým stolovaním. Možno ešte niečo vymyslíme. Češi jezdí na Eurové jako do divadla. Sednou si do kavárny a dívají se, jak se mají holky oblékat. Přáním. Dobre, ešte predtým, ako vás opustím z tohto horúceho kresla, mám pre vás pár takých jednohubiek, pár takých jednoduchých otázok a očakával by som takú vážne stručnú odpoveď jednou vetou, aj keď možno na tú druhú bude to možno trošku obširnejšie a tá prvá by mala byť veľmi jednoduchá. Čím ste chceli byť, keď ste bol malý? Kosmonaut. A záměrně neříkám astronaut. Protože jako my za doby my jsme neznali astronauty. Já jsem chtěl být kosmonaut. A ako ste sa dostali vôbec k etikete? Proste, že kedy padlo to rozhodnutie, že toto ma baví, že toto chcem robiť celý život? Byl to ten rok 2011, kdy jsem prožil velmi zajímavý rozhovor se svojí kolegyní klubovou, která mi
která mi tehdy řekla, jestli to, co vím o tom, jestli si to chci vzít do hrobu, nebo jestli jsem schopen to někomu říct. A já jsem nevěděl, že vím něco navíc. To já jsem netušil, já jsem myslel, že je to normální jako výbava, základní výbava. A potom obrovským milníkem bylo, a s radostí, že budu jmenovat, byla důvěra doktorky Michaely Karsten, která mě zařadila jako tehdy úplně mladého lektora do jejího mezinárodního projektu vzdělávacího a já jsem tam přednášel etiketu jako jedno z témat. A to mě obrovsky dodalo šťávu. Chcem opäť trošku nazrieť k vám domov a chcem sa spýtať, že ako vyzerá u vás taká nejaká rodinná hádka? Alebo výmena názorov, že či tam je to také uvoľnenejšie, alebo ideme podľa etikety? My jsme si, první věc, kterou jsme si s mojí ženou, jednu z prvních věcí, a to jsme si možná ještě vykali, jsme si řekli, že, nebo já jsem ji požádal, prosím, říkejte mi všechno, co mi chcete říct, a já vám, a dovolte mi, abych já vám směl říct všechno, co vám chci říct. A na základě toho vznikla jakási dohoda, kterou se nám snad daří pořád ještě s malými výjimkami, s malými takovými odbočkami držet, že my jsme ve výměně názorů velmi zdvořilí. Zeptáme se, rád bych ti teď něco řekl, prosím, věnuj mi teď pozornost, a ten druhý naslouchá. A snaží se pochopit, co mu ten druhý říká. A někdy to je tak, prosím, teď nemůžu, prosím, nech si to za chviličku, třeba za hodinu se ti budu moci věnovat, protože teď musím udělat to a to, třeba se synem nebo s prací a tak dále. Můžu říct, že to funguje velmi dobře, když jsme zdvořili a v žádném případě nenadáváme nic takového. Možná, nebo nevím, vnitřně, jestli se něco zabublá, občas. Také tiché bublání. Takové tiché bublání. Ale já to přisuzuju tomu, že mám hlad. Náplnenie potrieb, jasné. My muži. Chcem sa spýtať, aký bol nejaký váš najpamätnejší klient? Že možno najťažší, alebo ste sa s ním najviac nasmiali, že je niečo, čo z tej vašej kariéry, čo proste si vždy vzpomeniete a vám to vyčarí úsmev na tváři. Velmi zajímavým klientem byl bývalý Rowdy Sparty. Jestli víme, co je Sparta. Sparta Praha je jeden z nejbojovnějších týmů, co se týče fanoušků. Nejtvrdších týmů svého času měli jako v podstatě armádu těch Rowdies, kteří likvidovali ty tribuny vedle. A nejenom na tribunách, ale všude po městě v Praze. A jeden tady z těchto vůdců, těchto Rowdy s vytetovanými na hlavě měl znak Sparty a Českého lva a prostě pankáč obrovský, tak ten mi jednoho dne napsal, že by chtěl moji osobní konzultaci. Já jsem nevěděl, že to je on, nebo kdo to je, ale přišel tady tento člověk a já jsem si myslel, že si ze mě dělal legraci. On přišel v černém obleku, v černé košili s černou kravatou. A to je můj klient, na kterého s velikou i vděkem vzpomínám, protože on byl uvnitř tak extrémně křehký. To byl tak křehký člověk, tak zranitelný. A vlastně díky té konzultaci, my jsme vedli konzultaci takového spíš mužství, než spíš toho gentlemanství, což je v Gentleman Manual knize hodně obsaženo. A já jsem měl tu příležitost vidět do duše nebo do názoru, do té křehoučké hmoty, která se schovávala za tím býcem, který opravdu jako likvidoval lidi násilím. Prostě se záměrně prál a záměrně, řekněme, zraňoval lidi neskutečnými způsoby. A čo bola teda tá zmena u neho potom v živote? Alebo čo bola tá situácia? Prečo vás vôbec vyhľadal? On se ke mně dostal přes mé články v časopisu Foreman, kde já jsem psal o oblékání, o etiketě, o jakémsi takovém gentlemanství, o slabosti a ctnosti mužů. A zřejmě to v něm něco rezonovalo. No? A říkal, že by si se mnou chtěl teda promluvit. A setkávali jsme se relativně často, relativně dlouho. A nemám teď o něm aktuální zprávy. Já své klienty nesleduju, co se s nimi stane, ale na něho nemůžu nikdy zapomenout. Okay.
Čo bolo vaše najväčšie faux. Moje největší faux bylo, když jsem jako mladý, já jsem studoval hotelovou školu, která znamenalo také mimo jiné mít praxi v gastronomii a já jsem tady tu praxi svého času vykonával i na nějakém důležitém takovém politickém setkání, kde přišla nějaká zahraniční delegace, jehož součástí byl nějaký důležitý muž a jeho manželka. A ta manželka byla středem pozornosti. Mně bylo 15, dovedete si představit asi, co jsem tak viděl za krásnou ženou, které bylo asi 35. A pořád jsem na ní koukal. A shodou okolností, nebo už nevím, jestli jsem si to přál, říkal jsem, já budu obsluhovat tento úsek, kde je ona. A celá tady tahle večeře začala tím, že my jsme jako mladí kluci roznášeli aperitiv. Tehdy to bylo nějaký asi vermut, tedy kořeněné víno s nějakými ledovými kostkami a citrónem. A na to plato se jich vleze tak asi 12. No a já jako to, že jsem věděl, komu mám dávat první, prostě nejdůležitější host, to znamená žena hosta. No tak já jsem šel k ní a teď se k ní takhle nahýbám a abych se k ní dostal, tak nad hlavu jsem jí dal to platu. Plné těch vermutů, ledu a citronů a takhle jsem se k ní nahýbal, že jí to dám a ona jak uviděla tu ruku, tak udělala tohle. Že mě chce uvolnit to místo, abych se tam dostal. No a jak jsem uviděl, že se ty její kadeře blonďaté blíží tomu mému platu, že mě do nich drcne, do toho plata, tak já jsem to plato strhnul zpátky no a všech těch 11 aperitivů se jí vylilo na hlavu. Takže jediný, který se mi na ní nevylil, byl ten, který jsem jí chtěl podat a všechno ostatní se na ní takhle vylilo. Teď ty citronky za dekolt, takhle ten vermut tekl a teď studený. Ano, dovedete si představit, to prostě mělo 3 stupně a docela hodně. To je po deci, takže skoro litr jsem na ní vylil. A já jsem v tom okamžiku zůstal stuhl, ona také stuhla ale pamatuj si, co ona řekla a to bylo, ona se otočila na toho svého muže a v té řeči, a už si to vůbec nespomínám, jestli to byla Ruska nebo Bulharka nebo nikdo jiný to asi, nebo z DDR asi to mohla být. A ona mu řekla něco jako, omluvíš mě? On vstal, odsunul jí židli, ona odešla a zhruba za 7 minut přišla úplně s novým účesem a v jiných šatech. Samozřejmě plasticita mého mozku neumožňuje stanovit, jestli to bylo 7 minut nebo 70, ale mně se zdálo, že tam byla hned úplně celá nová. Samozřejmě jsem obsluhoval okamžitě jiný úsek, dobrovolně. Pekne, tak ale vermut nešiel na vnívoč, ale aspoň má takú spršku. Myslím si, že na to nemůže zapomenout ani ona nikdy. Možno sa aj teraz niekto tiež niekde vpýta, tam niekde v Rusku, v Nemecku, kde to bolo, že čo bolo taký najväčší trápač, čo si zažil s tvojím mužom a rozpráva túto istú príhodu. Je to možné, kežby. Čo bola pre vás taká najťažšia chvíľa vo vašej praxi, najmä v podnikaní? V podnikání bylo zjištění, že mám v korunách více než 2,5 milionu dluhů, v kapse 13 a že se potřebuji dostat do Brna ze Zlína. A zvládol ste to stopom? Já už si to nespomínám, jak jsem se tam dostal. Myslím, že jsem tam nejel nakonec, ale zjištění, že jsem těsně před něčím, co nemůžu udělat. A to se teď prosím všem omlouvám, nechci, aby to působilo nějak. Nechci nehrát nikomu na city, ale já jsem myslel, že musím ten život skončit. To bylo moje úplně jedno jediné řešení, které jsem v tom okamžiku viděl. Ale neskončil, vidíte mě tady. A to bylo to nejhorší. A bylo to způsobené podnikáním, respektive nemoudrým podnikáním. Aký by si dal odkaz ľudstvu jednou vetou? Budu interpretovat moudré muže a ženy přede mnou. Dělejte lidem takové věci, jaké chcete, aby oni dělali vůči vám. Zlaté pravidlo. Veľmi pekne ďakujeme. Toto bol expert na etiketu Daniel Schmidt.